Zdravím všechny, mé jméno Hendis, já vás vítám u dalšího videjka. Dneska máme něco fakt speciálního, protože dneska konečně vyšel oficiální trailer na Avengers Infinity War. Koukněte na ty statistiky. Video má za asi hodinu 500 000 zhlédnutí a ještě víc lajků. Takže podle průměru typuju tak zhruba 5 000 000 zhlédnutí. Každopádně my se na to podíváme. Já už jsem si ten trailer viděl, ale ten z Comic Conu, jo, který mimochodem mám tady připravený na porovnání, protože má tenhle 3 minuty a tenhle má 2, tak jsem si řekl, tam budou nějaký jiný věci, jo, hele, takže prsknem tam like a jdeme na to. Mimochodem můžete plesknout like na tohle videjko, nejžlutější časová osa na YouTube. Dejte like, dík. Kámo. Iron Man není to ta? Nová. Ne, hovno. To byl... Ne. Tak to nebylo v tom traileru, co jsem viděl. Jasný, bělohlav. Oh shit, teď sám to asi rozjede teprv. No jasný. Mimochodem mají mrtě dobrý intro. Tak se ukáž. To tam taky nebylo. Jasný. A kámo, konečně vím, co tam je. Nějaký kruh. Cože? A máme tady borce. Cože? Kámo. Je to úplně jiný vidět ve Full HD. Cože, Hulkbuster? Kamo? Tady máš ještě starý kostým. No, oblek. Oh! Není to... Počkej. Není tohle náhodou celý tým kapitán? Kromě té negrošky, tu fakt neznám, ale... Kámo... Pust to. A Hulk tam nebyl ještě. Ještě něco? Thor bez oka. No jasný, kámo. Ten Teenage Groot, ne? To je boží. No. Sem nedali strašně moc záběrů z toho traileru, který mám já. A hned vám ho ukážu. Každopádně, pojďme si tohle z toho rozebrat, protože trailer hodně zajímavý, musím říct. Je to fakt úplně něco jiného, když to vidíte ve Full HD a normálně, než když to je Kino Rip 360p. Každopádně, mohli jsme tam teda vidět, jo. My se na to takhle koukneme, stlumíme si zvuk a máme tady Tonyho s nějakou rukou zasranou asi. Asi tohle to bude už nějak během toho boje, protože celý je takový zasraný a navíc je to na té planetě, kde se to všechno bude pravděpodobně odehrát. Jasný, pak tady je Doctor Strange. Tohle nevím, jestli... Tady je dilema v tom, že já nevím, jestli tohle to je ta svině, jak takhle ovládá ty hovnice, anebo jestli to je ta MJ, protože tam vím, že byla mladá, ale nepamatuju si, jak vypadala, to je ten problém. Nevím, bude mi říkat Terry Blitzen, protože je Terry hodně podobná. Jasný, a tohle z to, kámo, čum, to je Vision. Normální prostě Vision, který mu potom tady někde... Čum. Kde to je? Tady mu vyrve ten šutřík, oh shit. A to nevím, jestli mu to udělal jako Thanos nebo ne.
To vypadá, že to není Thanos, že to je jedno z těch Thanosových děcek. Nevím, prostě podle toho obleku soudím, jo. Tohle to už je Thanos, to už je samozřejmě Thanos. Tak, co tam máme dál, co bychom se, na to, co bychom se mohli zaměřit? Jasný intro. OK, co máme tady? Jo, Spider-Man konečně bude mít asi Spider-Sense. Nice, mimochodem, jak myslíte, že byl dělaný tenhle ten záběr? Třeba já osobně bych typl, že prostě mu voholili ruku úplně, št. A všechny ty chlupy tam dali manuálně, protože všechny se zdvihly. Nevím, je to jenom můj názor. No, jasný, tohle chápeme, Spider-Man, co tady máme dále? Loki a tady Thanos, kámo. Thanos vypadá hodně dobře, ale oproti tomu, jak ho ukazovali dřív, tak má strašně slabý brnko, teď má plešku, kámo. Vůbec nemá žádnou helmu, ani jako výzbroj nemá, kámo. Jo, prostě přijde tam na Féra, ve vestičce, bez pokrývky hlavy, jak nějaký plavčík tam prostě na Féra najde a jen se koukne prostě, co pak to tady máme, cítím tady svíčkovou. A prostě nic. Tak, Spidey samozřejmě novej oblek, věc, kterou na Marvelu úplně nesnáším a zároveň nejvíc miluju, že neustále mění obleky, to samý budovy. Avengers vystřídali už asi 4 podobizny jejich budov, jako by jim jedna na rok nestačila, oni prostě furt musí stavět nový a nový budovy, to samý obleky, jo, vemte si, že teďka v Thor Ragnarokovi měl Thor novej oblek a hádejte co, v tomhle filmu bude mít taky novej. Takže furt nový obleky, tady je vlastně vidět ten oblek, že jo. Jo, mimochodem menší spoiler, jak můžete vidět, tak Thor přišel o oko v Ragnaroku, takže nemáte zač. Jo, a počkej, tohle je taky jedno z těch děcek Thanosa, myslím. Ukaž se. No jo. To víš, jo. Kapitán Amerika, jasný. Hezky zavousatělej. Doktor Strange. Tady máme Joe Starka. A to je všechno z téhle verze. Problém je v tom, že tady na Vimeu, jo, na YouTube to je taky, ale pod nějakým japonským názvem nenašel jsem to. Je tahle verze a tam je daleko víc věcí, které by vás mohly zaujat, takže vypneme hudbu a jdeme se na to podívat, jo. Jo, je to takhle debilní, protože prostě YouTube, jo, ale jen na YouTube. Je to vlastně SDCC, neboli San Diego Comic Con. Jo. Je to trailer, který ukázali VIP vstupu na Comic Conu v San Diego, jo. Takže koukejte pozorně, sice jo, je to kino rip, hrozný audio, hrozný video, ale je tam spousta věcí. Třeba tohle. Tady vidíte Strážce galaxie. Bum! Najdete, kdo spadnul na Milano. Je to Thor. A tady má ještě oko. Tady má ještě oko teda, no. Jasný, Scarlet Witch, nějaký výstřel, boom. Počkej. Podle těch titulek mi teď možná došlo, že tahle scéna s Lokim, to by možná i dávalo smysl. Že prostě Loki se spolčil s Thanosem a jelikož Thanos je vobr dobr, který u naši malí děti, tak prostě podíval se nahoru, jako by mu ten tesserak dával. To by dávalo smysl. Udní ženská. Tohle tam nebylo třeba vůbec. Tady můžete vidět všechny pohromadě, proč to nedali do toho normálního traileru. Čumte, boom.
Proč to nedali do normálního traileru? Strážci galaxie, Iron Man, Spider-Man vedle sebe, hezky na féra. Proč to nedali do normálního traileru? Nevím. Teď tam přijde Thanos, myslím. A je tady. A to jsme viděli. Tady vidíte Doctor Strange se spolčil se Star-Lordem. Tohle jsme viděli, Spidey. Bucky, Panther. Boom. Takže... Kapitán Amerika. Hulkbuster, jasný. A čemu tohle třeba nedali vůbec do toho normálního traileru? Drtí Nebula tam byla. Tam byl Doctor Strange s Hulkem. Ben. Nevím, tady dostal Iron Man přes držku, a to jsme viděli. Ale tohle jsme neviděli. Iron Man od krve a šup na něj s planetkama. Meteoritama. A to je vlastně všechno. To je tak nějak všechno z těch trailerů. Nevím, co vám na to mám říct. Je škoda, že nějaký ty záběry se nedostaly do plný verze trailerů. Obzvlášť třeba ty Strážci galaxie, že tam byly fakt jenom na chvilinku. Na druhou stranu máme v samotném traileru nějaký bonusový záběry, takže takhle. Já jsem nejvíc spokojený. Mezi tím, co jsme natočili tohle video, což je 12 minut, tak za tu dobu ten trailer nabral 61 000 lajků. To video je uploadnutý na tom kanále, se schválně podívám. 2 hodiny má 630 000 lajků. A je to stáklý na 500 000 zhlédnutí, ale třeba už je tam je 6 milionů, bych řekl. No každopádně já jdu vydat tu reakci, tuhle tu hezky pěkně. Koukám, že máme 12 minutek, což znamená, že bude krásně žlutá čárka. Jojojo, největší trash youtuber, nejlepší, nejlepší, největší sellouter, handys, nazdar, bazar, výletu, no nic, každopádně, jelikož mě běží čas, hodinky, One Face Watch, najdete si to na Google, nebo takhle, já mám klidně o tom něco řeknu, jo, tohle není placená propagace, zas takový moc sellout nejsem, sice jo, dostal jsem je od nich zdarma, ale nemám v povinnosti o tom v podstatě vůbec nic říkat, je to, ale... Já jsem jim sám napsal, protože myslím si, že to je super věc. Koupíte si hodinky za litr a za dva a peníze se jdou na dobrou věc. Já mám třeba na podporu zdroje vody. Můžete si tam vybrat. Hlad, zvířata, rakovinu prsu, AIDS a všechno tohle to prostě můžete podpořit. Když si koupíte třeba černí hodinky, tak podpoříte 3 děcka s rakovinou. Myslím si, že je hodně dobrý. Když už jsme u toho selaučení, tamhle máte Pokémoní čepičku z Gamelary, tak si to tak hodně čekněte. No každopádně my se uvidíme zase zítra. Dneska jsem původně chtěl vydat Blindboxy Five Nights at Freddy's, který mám tamhle. Vy to nevidíte, tamhle. Five Nights at Freddy's Blindboxy. Čekajte je teda zítra. Chtěl jsem je vydat dneska, ale jelikož dneska už vyšla reakce na Hello Neighbor trailer. Dneska máme trailerový den. Tak to vydáme zítra společně s nějakým lesplayem pravděpodobně. Takže se mějte krásně, uvidíme se zítra. A dneska na streamu twitch.tv/handys kolem 7, 8, 9 hodinky. Doražte, pokecáme. Zatím se mějte krásně a čahoj.